Super trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na další krátkou pozitivní zprávu týkající se natáčení Marvel filmů. Do stádia testovacích záběrů a zkoušek se totiž dostal i film Spider-Man 3, u kterého zatím tady nemáme žádný oficiální podtitul. Co se týče začátku natáčení, tak do amerického města Atlanta nedávno dorazili představitelé úvodní dvojce, tedy Tom Holland, hrající Petera Parkera, a pak také Zendaya, která hraje MJ. Ještě chci poděkovat uživatelům, kteří jsou členy kanálu Super Trendy v úrovni Chci hodně podpořit a které teď vidíte na obrazovce. Tak a teď už můžeme jít na video. Krátce potom, co Tom Holland dorazil do Atlanty, aby natáčel pokračování Spider-Mana, konkrétně tedy třetí díl, tak do Atlanty dorazila i Zendaya, která se vrací do své role MJ. Pochopitelně dorazila na místo natáčení kvůli prvním testovacím scénám, které předchází ostrému startu natáčení. A její přítomnost potvrdil nejprve bulvár a později to pak herečka potvrdila i na svém Instagramu. Zendaya stvárňuje Michelle Jones, neboli MJ, která je tak o dost jiná než ta původní z trilogie Sama Raimiho. Ze své malé role v Homecomingu z roku 2017 se dostala do daleko výraznější pozice ve Far From Home z roku 2019, kde to dala dokupy s Petrem Parkerem. Také byla jednou z mála lidí, kteří věděli o Petrově superhrdinské identitě Spider-Mana, ještě předtím, než ji Mysterio společně s J. Jonah Jamesonem vyzradili v druhé potitulkové scéně Far From Home. Dost pravděpodobně bude MJ hrát ve třetím Spider-Manovi ještě výraznější roli než ve druhém díle. Dost se spekuluje o tom, že kvůli odhalení bude mít Peter hodně práce s ochranou svých nejbližších, ale na druhou stranu je už potvrzeno, že se ve filmu ukáže i Jamie Foxx, co by klasický komiksový záporák Electro. Pro ty, co znáte druhý díl Amazing Spider-Mana, tak pochopitelně víte, že se Jamie Foxx v té samé roli už ukázal. Takže se více než spekuluje, že se ve třetím současném Spider-Manovi ukáže multiverzum a tím tak uzavře kruh se seriálem WandaVision a filmem Doctor Strange in the Multiverse of Madness, které se do multiverza také podívají. Přičemž ve třetím Spider-Manovi je už potvrzen i Doctor Strange, což už začíná být dosti podezřelé. Je tedy tak možné, že se původní směr filmu otočí směrem k multiverzu. Nebo že ono odhalení Petra Parkera byl prostě jen zakrývací manévr od Marvelu, který se rychle vyřeší ze začátku třetího Spider-Mana a zbytek bude patřit hlavně multiverzu. Ať tak jako tak, MJ čekají v třetím Spider-Manovi daleko akčnější chvíle, kromě pokračující love story s Petrem. Jenže nová MJ je zatím tvrdší než ta stará, takže by mohla být pomocí i pro Spider-Mana, protože kromě akčnosti prokázala i inteligenci, jelikož přišla na to, že Peter je Spider-Man ještě předtím, než jí to prozradil. A kdo ví, třeba se dočkáme i nějakého twistu v podobě MJ, která dostane nějaké ty super schopnosti. A co vy? Chtěli byste, aby ve třetím Spider-Manovi získala MJ také nějaké super schopnosti? I kdyby to bylo třeba v rámci multiverza? Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se, hned vedle tlačítka pro odběry, a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Dejte mi do komentářů vědět, na jaký z filmů a jednoho seriálu, který by se měli věnovat multiverzu, se těšíte úplně nejvíce. Je to WandaVision, Doctor Strange in the Multiverse of Madness nebo Spider-Man 3. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.